Máš sedmu? Mám. Tichý auta. Já byl nejšťastnější, když můj sám pořádně zařval. Máš lepší? Mám. A lidi nahrazujou tyhle ty... Chatboty. Jo. Hele, já jsem dělal webové stránky pro autoservis. Já jsem původní profesí ajťák. Aha. Jo. A nahradil mě chatbot. Mě ajťáka nahradil chatbot. Jsme v rukou šílenců. Mňa a ženské súťaže krásy nahradili ty mužské. Ženské sú vraj sexistické, chápete? No. Kurvy se nabízejí na iPadu. Na virtuálních recepcích. Rozumíš tomu? Bordely neexistují. Je konec bordelu. Spoura kurev. Teď v tuhle chvíli probíhá spoura kurev. Prostě konečná. 107? Počkej. Jak vzpůra?